Tohle je Herobrine a on se mě bude snažit zastavit, abych nedohrál Minecraft. Ale není to jen tak obyčejný Herobrine. Bude mě celou dobu pronásledovat a přitom používat několik různých hacků, pro některým nemám skoro šanci. Takže dokážu porazit Ender Draka, za něco mě Herobrine pronásleduje, to zjistíme právě teď. Odkaz na moji zbrusonovou extra limitovanou figurku, která svítí ve tmě, je dole v popisku. Vyšla právě teď, takže určitě se na ní běžte podívat, je úžasná a jdeme na to. A už jde za mnou, pane bože, už za mnou běží. Ježíš Maria. OK, musíme rychle natočit dřevo. Pane bože, už se za mnou blíží, už se za mnou blíží. OK, rychle tady vezmu dřevo, kde je? Jo, nevidím. Ztratil jsem ho? Ne, tamhle už běží, pane bože. Víc dřeva. Pane bože, už se za mnou blíží. Ježíš Maria, on ničí bloky cestou. To si vezmu a zdrám. Pane bože, běží za mnou. OK, musím zdrát, má diamantový meč. Ježíš Maria, on si staví i vlastní cestu a ničí všechno, co má v cestě. Potřebujeme crafting table, tady to. Dobrá, tady máme vesnici, to je dobrý, ale Herobrine je přímo za mnou. Ježíš Maria, potřebuji víc dřeva, nemám dost dřeva, potřebuji nějaký kámen. Uděláme si rychle krumpáč, tak a víc tyček, nice. Okay, Herobrine za mnou běží. A dobrý, hele, tady přepravu řeku. Pane bože, nesmí se ke mně přiblížit. Ani trošku. Ten diamantový meč musí být hrozně silný. OK, nice, tady máme kámen. Potřebujeme teďka co nejvíc kamene. On si postavil most přes tu vodu a do prčic. A sakra, už je tady, už je přímo u mě, ještě tady ten kámen si vezmu. Pane bože, já se zasek. Je tady, on je přímo za mnou. Pane bože, co mám dělat? OK, potřebuji ještě jedno dřevo, aby si udělal crafting table. Potřebuji si udělat sekeru. Crafting table, je to musí to nejrychlejší kraftění, co jsem kdy udělal. Hop, nice. Tak, krumpáč, boom, sekera. Ty vogo, je přímo za mnou. Ale ne. Stihnu si vzít tady to dřevo? Do prčic. Můžu ho hitnout? Ale on mě hitnul. Ježiši, půl srdíček mě ubral. Já nemám jídlo. Já se nedohýluju. Dřevo? Díky. Potřebuji rychle jídlo získat. Tak já se vrátím k tomu crafting table. Udělám si motiku ještě. Ono zničil ten crafting table, ne? A do prčic. Dobrý, už je trošku pozadu. Bum. Bum. Bum, mám motiku, krása. Herobrine za mnou, ale to nevadí. Teďka ukážu takový trik. Už se sice stmívá, ale máme tady vesnici, což je dobrý. Potřebuji postel někde vzít, někde, kde to bude bezpečný. Daleko od Herobrina. Okay, vezmu si tady ty balíky sena. Sakra, už je tady. Já se potřebuji rychle udělat chleba, nebo nebudu moc sprintovat za chvíli. Musím se ponořit do vody. Hop. Bum, máme chleba. Nice. Sakra, už je tady. Je nade mnou. On chodí po vodě. Pane bože, co mám dělat? Kolik heků má? OK, ale trošku na vodě má problém. Tak trošku se nám točí, tak to můžeme využít ještě. Tady si dáme do druhé ruky. Potřebuji teďka tu postel. Tady spí vesničan a Herobrine je moc za mnou. Tady to si nemůžu dovolit. OK, pojď si. To jsem zariskoval trošku. A já nevím, v kterém právě je postel, ve kterém ne. Jestli Herobrine vůbec nechá se vyspat. A tady je postel, nice. Tak jo, spi, prosím, dělej. Spi, rychle. Nice, postel si beru. Kde je Herobrine? On se poděl. Tady je. OK, potřebuji ještě pár balíků sena, tady to mě stačit nebude. Ale ne, jako dostane se sem. O, on si postaví most, ježišmarja. Tohle si vezmu ještě s dovolením. Kde je ten chcípák? Tamhle. Jo, ještě tady natěžíme trošku dřeva. OK, kolik máme dřeva? 14, to by mohlo stačit. Kdy s tím budeme šetřit? Jako tady to ještě proměníme na tady to. A tady tím směrem jsem viděl zničený portál. Tak běžíme tady, musíme využít úplně všechno, co tady máme. No, Herobrine, už hrozně daleko, teďka mu uteču. Nice, OK, teď máme chvíli čas. Ty to proměníme na plenky, boom, crafting table, tady si uděláme tady to, chleba. Co nejvíc chleba, 48, díky. Tady máme lávu, krása. Okay, myslím, že tam k tomu zničenému portálu. No, máme tady čestku, yes, co bude tady. Nice, armor, máme meč looting 2, to je hodně dobrý, to si nechám do nedru. Dobrý, teďka se potřebuji do toho nedru nějak dostat. Potřebuji jít do jeskyně. Vezmu si tady to uhlí, ať můžu udělat torčky. Bum, máme torčky. Kde je Herobrine? On se někam zakopal, nevadí, ale zdráme dál. O, tady něco máme. Výborně, ale kde je Herobrine? Tak je možná, že mě ztratil, ty vogo. OK, využijem toho. Jdeme do jeskyně a jdeme těžit. Jo, o, ale ne, skeleton, ty vogo, to jsem ještě potřeboval. Nejenom, že mě honí Herobrine, ale ještě tady jsou mobové. Tak jo, vezmu tady to železo. Tak jo, musím být opatrný, ty vogo, já nevím, kdy za mnou Herobrine přijde. Má Killauru, úplně se točil, když tam okolo mě běžel. Mně si netroufnu, myslím, že ho ani nemůžu zabít. Tak jo, nějaký uhlí a to můžeme pít speci. Až něco uslyším, tak začnu. On se musí prokopat, takže určitě uslyším ničení bloků. Zlato tady máme, OK. Potřebujeme udělat pec. Pec tady, nice. Dáme tam železo. Ty, už máme docela dost železa. Za chvíli budeme mít na celý armor. Myslím, že nám bude stačit, pak půjdu už do nedru. Čím díl se budu tady zdržovat, tím méně šancí bude mít Herobrine zabít. 8 železa, nice. Uděláme si železný krumpáč jako první, boom. Železný kbelík. Ty si uděláme iron ingot. Výborně. Potřebujeme získat vodu tady někde. Tady teče voda, tady kape. Yes, to si vezmu, díky. OK, železa už máme určitě dost, jenom to zlato, to se bude hodit do nedru, na zlatou helmu, kterou si uděláme. Ne, už mám vlastně, já zlato nepotřebuju. Uděláme si ještě jednu pec, tam dáme tady to a tady to, tak. Teďka si udělám železný chestplate, železný boty, tak už jsem docela vybavený. Uděláme železný meč a ještě si udělám železný kalhoty, ale nespokojím se tady s těma zlatýma. Tak, máme kalhoty, krása, už máme víceméně všechno. Tak, ještě si udělám železnou motiku, jo, teda lopatu. Pane bože, už je tady Herobrine, já ho slyším. Kde je? Začím nižší bloku. On je pode mnou. Já potřebuji nějaký bloky. Já si musím ještě udělat štít. Bum, štít, krása. OK, vypadá to, že Herobrine zase ztratil, takže já se vyjdu tady na povrch. Pojím k tomu lávovému jezeru, než mě zase najde. Ještě si tady natěžím nějakou hlínu.
Ale ne, tamhle už jde. On už jde sem. Jde sem uhni ovce. Pane bože, už je tady. Už jsem mi našel. Potřebuji tamhle k tomu hlavnímu jezeru jít co nejrychleji a co nejrychleji postavit portál. Je to bez zkouška. Jak rychle umím stavit portály. Tady je jeho cestička. Okej. Bum. Kde? Už běží. To prčic. Potřebuji to zapálit. Bum. Už je tady. Je tady. Běží za mnou. No, tak potřebuji vejít do toho portálu, tak aby mě nehytnul. Takže já odběhnu trošku dál a pak se sem zase vrátím. Uděláme takový tady kolečko, trošku si tady zaběháme. Jak to uděláme, Herobrine? Hele, okej. Nebo že bych se na něj troufnul. Pojď sem. Ty vogo, dostává. Ty vogo, ho docela dávám, ale. On na mě nemá. PvP Master je tady. Okej, už mě hitnul, dobrý, to stačí. Já si drhám. Okej, to stíhám úplně na pohodu, už je dost daleko. Tak jo, Herobrine, řekni s bohem. Já jdu do nedru. Jde ten Herobrine za mnou? Může on projít taky? Jo, může projít taky, pane bože. Tady je bezčen. A tady, tady jsou dva bezčny. Co já teďka budu dělat, ale. Okej, pivlení by na mě útočit neměli. A ten Herobrine je přímo tady. Přímo u mě. Já musím zdrhat. Doprčit, takhle to nejde. Hop, sem se asi vrátíme ještě. Ne, teďka ne prase, teďka vážně ne. Nemůžete se postarat o Herobrina? Ty voko. Jo, Wise. Mě zabijou ty prasata a ne Herobrine. Herobrine jsme zase ztratili, což mě trošku znervózňuje, ale zároveň jsem docela rád. Uvidíme, ale možná se vrátíme do toho bezčnu. Potřebuji nějaký gold bloky, abych mohl tradeovat. Tady je můj portál. Nice. Teď si musím pamatovat, hele, kde jsme byli. A tady je ten bezčen. Kde mají gold bloky tady ty hoši? Tady je Herobrinova cesta. Ty uga, slyším Herobrina. Je tady. Ty voko, hlavně nespanou do lávy. Dobrá, tak zase utíkáme. A potřebuji hrozně bloku. Tak to se nepovedlo. Možná zkusíme utíct dál a pak se vrátit, hele, a ztratit to tak. Nemůžu mít v patách a v klidu si tradovat. Kde je ten chcípák? Nevidím ho. Musíme si vzít dřevo. Krása, máme 16, to je docela dost. Vypadá to, že jsme v klidu, hele. Můžeme tady ještě natěžit dřevo. Tady je fortress. Okej, krása. Tak jdem sem rychle. Využijem tady ten meč s lootingem 2. Je to perfektní. To máme další česku 4 diamanty. Výborně. Jdeme vydr skeletona a sakra. Já slyším Herobrina. Je tady. Pane bože, on běží za mnou. Teď to je trošku problémový. Ty vogo, on je přímo tady. On zničil moje schody. Do prčic. Zlatý jabko. Čestka, 2 obsidiány. Okej, jinak nic. Tamhle je. Ty vogo, já zdrab. Kde jsou nějaký blazové? Tamhle je spawner. Okej, tak ty vogo, rychle. Tak je dobrý. Herobrine je trošku pomalejší občas, což se hodí. Tak jo, použijem looting 2. Ty Wise. S bohem. 3 blaze rody. Pane bože, to je hodně dobrý. Musím si vyčistit inventář. Čistý inventář, to je základ. Jako blazové, spawnujte se a pospěšte si. Yes, jenom jeden blaze zase. A žádnej blaze rod. No tak, ale já to tady začnu odkopávat, aby si tady mohl spawnovat víc. Že tady to odkopu, no tak, ježi, už jsou tady, jich tady hrozně moc. Dobrý, vyblokuju to štítem. Zbohem, kolik mám blaze rodů, nevím, ale myslím, že určitě musím mít dost. 10, to stačí bohatě. A zdrám, teď někdo bude Herobrine tady tím směrem. Musím se musel dostat pryč zpátky k těm bezčnům a budem tradovat. Jo, tady je Herobrinova cesta, myslím, že jsem šel tudy. Jo, tudy jsem určitě šel. Tady je zlato, nice. Ještě využiju ty diamanty a udělám si možná diamantové boty. Já slyším Herobrina. Jo, slyším, je tady. Ty vogo, yo Wise, já se spadnu k němu dolů. Doprčic. Okej, oběhnu ho takhle, takticky. Tady musím jít nahoru, ale hop, nice. On se neumí stavět nahoru. No, co tam dělá dole, chcípák? Pobíhá tam. Já se vyjdu pěkně nahoru. Myslím, že už se kope za mnou. Ale ne, dobrý, já tady chcípnu. Dobrý, najíš se a utíkat tady tím směrem. To je nejlepší plán, co můžu udělat teďka. Tady můj portál, nice. A jdeme do bezčnu. Možná, že bych šel tam do toho druhého bezčnu. Tady jeden se mi moc nelíbí. Kde je Herobrine? Nejde za mnou. Zase jsme ho ztratili. Ne, je tady. Pane bože, neztratili jsme ho. Okej, vracíme se. Tohle není dobrý. Okej, zkusím tradovat možná u nějakého náhodného piglina. A ty prasata jdou za mnou, co? To prčic. Co jde tolik prasat. No, lepší než Herobrine, ale budu upřímnej. Nepočkej, já si vezmu tady to, hele. Tohle si vezmu, díky. A jestli ne, mě půjdu zas prasata, tak mám proti ním obranu. Tady ta modrá houba, to je všechno, co potřebuju. To jsou piglini, tady jich je hodně. Tady berte zlato. No tak pojďte, nějaký perly. No tak uši. 6 perel, nice. To je hodně dobrý. Já mám nápad, ale já se teleportnu ten druhý bezčen pomocí těch perel. A Herobrine se ke mně postaví, tak budeme se udělat velmi dlouhou cestu. Máme plán, hele, jdem ho realizovat. Tak jo, hop, perlu nahoru. Krása. Jo, tam už vidím zlato. To je úplně perfektní. Tady to si vezmu. Krása. Tak bo, musíme jednat rychle, ale potřebuji jenom minimum perel a pak půjdu pryč. Tak okej, tam nahoře jsem viděl hodně piglinu. Ty Herobrine ještě nejde. Podíváme se, jestli tady nějaká cesta. Ne, nic tady není, nice. Okej, kde byly ty piglině? Tady jsou. No, vemte si hoši. Vemte si zlato, no tak. Berte zlato. Tak, tady si je zablokuju pěkně. Tady jsou perly. 12 perel mám, okej. Tak vemte si všechno tady to zlato. Že tady máme fire resistance, nice. Víc perel, okej, potřebuji bloky. Potřebuji šípy od něk hlavně. Tak jo, ty vogo. Máme 2×16 perel, 51 šípů, tolik železa. Takže už asi můžeme jít pryč. No, ty bloky nejsou vidět z nějakého důvodu.
tamhle. Oh, what? Tam byl Herobrine? Viděl jsem to dobře? Už je za mnou, je tady. To byl on. Byl tam. A do prčic. Já se potřebuji vrátit zpátky k portálu. Mám dost obsidiánu? Ne, nemám dost obsidiánu. Já hodím perlu, to je nejistější. Tamhle dolů. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Skáču. Dobrý. Jo, teď než se ke mně dostane, tak to chvíli potrvá. Už staví most, jo, chci vidět. No, kde je ten chcípak? On je blíž, si myslím, pane bože, on jenom skočil dolů. Tak jo, musíme se vrátit k portálu. Pane bože. Můj portál byl někudy tudy. Yo, Wise. Ty bohu, tolik prasat za mnou běží. A teďka vážně nepotřebuji, nevím, kde byl můj portál. Hodím tamhle perlu. Někudy tudy musel být. Tady je láva a tady je portál. Jo, krása. V nedru všechno máme, takže můžeme jít pryč. Tak a jsme tady. Nice. Herobrine už je tady. What the fuck? Jak se sem dostal? Já se potřebuji vyspat někde. Mně dochází chleba a rychle. Já se budu muset možná ještě vrátit do vesnice. Tak, jo, tak tam hodíme perlu. Bum. Vyspíme se. Tak. Už vidím pěkně na Herobrina. OK, dobrý, teď to zničíme. Krása. Potřebuji ještě jídlo. Teď nikde už nejsou balíky sena, no nevadí, hele. Tak na to kašlem. Uděláme tady ender oči. Koukneme se, kudy je stronghold. Tady tím směrem. Nice. Já si vezmu tady tu slepici. Slepice stůj. Tak pěkně, už hoří. Jí zabiju tady tím mečem. Krása, i z ní máme co nejvíc kuřat. Děkuji, ještě si udělám luk. Ten bude potřeba na draka. Bum, tak, nice. Slepice pocem. S bohem, je tady ještě nějaká slepice? Tak. Tak výborně, máme 9 pečených slepic. Ještě si udělám nový krumpáč možná. Bum, krása. Ještě lopatu si udělám. Řadu jsem vyhodil. Ne, lopatu tady mám. Aha. Tak jo, tady ještě jsou slepice, ještě mám 7 fireballů. Tak se jdem tady na to podívat. Cípně. Tady je Herobrine. Ok, do vody, on má ve vodě problém, ve vodě má problémy. Tak. Umí chodit po vodě, ale moc mu to nejde, tak trošku se u toho točí. Tak jo, a jdeme ve směru Strongholdu. Herobrine běží za mnou, ok, musíme mu zdrhnout. Tak jo, ještě cestou bych chtěl zabít pár slepic, pokud nějaký najdem. Protože budeme potřebovat jídlo. A hodně, na Ender draka určitě. No, Herobrine mi ale nestačí. Nice, tady máme slepice. Tak, 15 obečených slepic. A Herobrine ale už je nově v patách. Další slepice? Žádný to tady nepřežijou. S bohem. Ty už jo, už mám určitě do sídla. Teďka už jdem jenom pro draka, už bude po všem, hele. Pak vyhraju a už to bude v pohodě. OK, zkontrolujeme směr. Trošku víc doprava. OK, už se k tomu blížíme. Takže Herobrineovi jsme teďka hodně utekli. Mám před ním velký náskok, takže to bude v pohodě. To najít si myslím. OK, zkontrolujeme směr. Trošku doprava? Už musí být hodně blízko, si myslím. Už to jde zpátky. Výborně, máme to. Tady to jde dolů. Nice. OK, tak tady budeme kopat. Oh, tady to je. Nice, máme to. Tak jo, a rychle, než se ten chcípák zrovna dostane, musíme najít portál místnost. Tady to není, tady dole. Oh, tady se svítí. Ne, tady to není. Já už slyším Herobrina. On je tady. Viděl jsem ho. OK, tady jdu dolů. Ty na to nemám. Do prčic. Já to nemůžu v klidu ani najít. OK, musíme se vrátit zpátky do Strongholdu a do prčic. Uhni, dobrý, dám si chleba. Kde je sakra ten portál? Slyším se do přišky. Tady někde to je. Máme to. Krása. OK, tak doplníme endroči. Nice. A jdem tam. Tak jo, rychle, než tam přijde Herobrine. Musíme nahoru. Nice, jsme tady. Tak jo, už mě došlo jídlo. Tak jo, drak zrovna přistává. Nejdřív musíme sejmout věže. Herobrine už je tady? Jo, je tady. OK, jak jsem čekal. Trefa? Jo, vejst, to byl Enderman. Jsem naštval Endermana nahoru. Bum, ty vogo. To bylo těsný. Už je za mnou ten chcípák. A nahoru se jen tak nedostane. Bum. Tam ten krystal sejmu. Dáme ten vzadu ještě. Nice. Trefa. OK. Tam ten malej sejmu. No tak, výborně. Bum. A tamhle ten ještě? A je po něm. Tamhle ten ještě musím nějak sejmout. Děkuji, tady to se vyžaduje. Water bucket, ty vogo. Ten drak mi tam vletěl přímo pode mě. OK, bum. Tamhle hodím perlu. Ty vogo. Teď jsem malem chcípnul. Bum. OK. Jo, Wise, do prčic, pojď. Oh, ježiši. Pojď perlu nahoru. Nice. Musím se dohýlovat. Je to nutně vyžaduje dohýlování. A všechny krystaly jsou zničený. Ale Herobrine pořád za mnou běží. Běž pryč. Ne, Herobrine. Ty vogo. Pane bože, co teďka budu dělat? Zoběží za mnou Endermani a Herobrine. Bum, vodu, najím se. Enderman chcípnul. Krása, vodu ještě. To si vezmu a zaházím perlu pryč. Dobrý. Tak já se musím dohýlovat. Teďka můžu ty Endermany zabít. Pojďte sem. Ale ne, už je tady Herobrine. Už je tady ten chcípák. Já se musím vystavit nahoru. Já mám nápad, co s těma Endermanama udělám. Tak okay, uděláme si loďku a já chytím do loďky ty Endermany a pokud mě nebudou otravovat. Hop. Nice. Herobrine běží za mnou. Pojď sem. Loďka, běž do loďky taky. S bohem. Ten Herobrine zničil ten bedrock ve prostřed. On sedí taky v loďce. Tak co dělat teďka, chcípák. Ale ne, on už tu loďku zničil. Jo, Wise. Bum, perlu nahoru. Nice. Ale ne, Herobrine je tady. Tu prčic. Musíme dolů. Trefa. Herobrine, já se potřebuji dohýlovat. Mně silně dochází jídlo. Na Ender draka. Hodně na perlu. Ale ne, on letí pryč. Bum, trefa. Ty vogo, teď dostal docela ten drak. To byl poslední šíp. Tyko, tak teď nevím, co budu dělat, ale. OK, drak přistává. Pojď sem. OK, musíme udělat postel, hele. Takže bum. Oh, já nemám dost vlny. Mně chybí jeden blok. Prčic. Bo nám musí stačit 4 postele. Herobrine se někde zaseknul. Potřebuji mu dát tu postel přímo pod hlavu. Tak jo, bum. Tak, krása. Teď dostal velkou ránu. Mám ještě 3 postele. Ale ne, Herobrine sem běží a do prčic. OK, drak přistává. Postel sem dáme. Tak, bum. A bum. Teď dostal velkou ránu.
Bum, ty vogo, jedna rána je po něm, pane bože, Rubrain, ale přímo za mnou, a já už nemám jídlo, tady to bude hrozně těsný. Tak Ender Drak přistává, je potřeba, aby Rubrain ten šel, je to moje sobě rychlá akce. Ender Pedlu tam, nice, a pojď sem. Bum, je po něm, mám jedno srdíčko, pane bože, dělej, aktivuj se portále, už tam budu, jdu tam, yes, tak to bylo brutálně těsný, okej, okay. No, to je všechno, dejte like, vyhrál jsem.